Matouš 16. kapitola, od 18. do 20. verše. Pán Ježíš řekl, a já ti pravím, že ty jsi Petr a na té skále vybuduj svou církev. A brány podsvětí ji nepřemohou. A tobě dám klíče království nebes a cokoliv svážeš na zemi, budeš svázáno v nebesích a cokoliv rozvážeš na zemi, budeš rozvázáno v nebesích. Tehdy přísně domluvil svým učeníkům, aby nikomu neřekli, že on je Mesiáš. Tak Evangelie od Matvěje. 16 глава, от 18 до 20 стиха. «И я говорю тебе, ты, Петр, на этой скале я построю мою церковь, и врата ада не одолеют ее. Я дам тебе ключи от небесного царства, и ты запретишь, и что ты запретишь на земле, то будет запрещено на небесах, и все, что ты разрешишь на земле, будет разрешено на небесах». Затем Иисус велел ученикам никому не говорить о том, что Он Христос. Пане Боже, мы тебе дякуємо за Твое Слово. Děkujeme ti za to, že jsme se mohli jako církev Pána Ježíše Krista sejít k jeho slyšení. Gospod Jisus, my благодарны тебе za tvoje slovo a za to, že my jako církev tvoje mohli sejít, zabrat se vměstě k slušení tvojeho slova. Prosíme tě o to, aby jsi to byl ty, kdo bude oslaven i toho dnešního rána. Prosím, aby byl jména ty, kdo bude proslaven s dnešním útrem. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Ve jménu Jisusa Krista. Amen. Můžete se posadit. Můžeme sjet. My jsme zpět v Matoušově evangeliu a jsme zpět v té pasáži, jejíž překroucení vedlo k tomu lidskému usurpování Kristovy slávy a autority nad církví. My vrnuli se obratno v Evangelii od Matvěje, my je opět, že v tomže textě, která posloužila v historii očím velšímu perigibu, kdy lidi vzali na sebe slavu Krista i vzali na sebe autoritet nad církví Krista. A to především tato pasáž, jejíž zneužití posloužilo jako základ pro úřad papeže a papežství v římském katolicismu. Именно этот текст перекрученный послужил основанию папства в римском католицизме. A je to část Božího slova, která sebou přináší velice důležité otázky. Je to část Božího slova, která přináší tam mnoho vopросов. My se na některé z nich podíváme dnešního rána, jak Pán Bůh dá, tak příští neděli budeme pokračovat. Na některé vopросы мы посмотрим сегодня, а в некоторых будем продолжать в следующее воскресенье. A ta první otázka, která bude před námi, je kdo nebo co je skalou, na které Pán Ježíš bude svou církev. И первый вопрос для нас это кто есть той скалой, на которой Господь Иисус построит свою церковь. Další otázka, jestli Pán Ježíš ustanovil apoštola Petra jako prvního papeže. Второй вопрос. Установил Иисус Христос апостола Петра как того первого папу? Příští týden, co jsou klíče od království nebes, které byly svěřeny Petrovi. Или на следующей неделе мы ответим на вопрос, что есть этими ключами, которые были даны Петру. A víte, je to dílem Boží prozřetelnosti, že se k tomuto tématu dostáváme zrovna dnes. И знаете, это делом Божьего провидения, что к этой теме мы дошли как раз сегодня. Možná jste zaregistrovali, že zhruba před týdnem 31. prosince zemřel emeritní papež Benedikt 16. ve svých 95 letech. Возможно, вы заметили, что около недели назад, 31 декабря, умер прошлый папа римский Бенедикт 16. A on byl hlavou římskokatolické církve od roku 2003 do roku 2015. Он был головой римско-католической церкви от года 2003 до 2015. Tak možná i v tomhletom čase se mnoha lidem honí hlavou, co římskokatolická církev, co papežství, jsme na stejné lodi a jdeme stejným směrem a uctíváme stejného Krista. Возможно, и сейчас некоторые люди в это время слышат и задумываются над вопросом, что нам думать о папстве, что нам думать о римском католицизме. Je v pořádku, abychom byli v ekuméně s římským katolicismem a já doufám, že i ten dnešní text a dnešní kázání poslouží jako jasná odpověď na tyto otázky. Это нормально и хорошо, чтобы нам быть вместе с римским католицизмом, экуменически вместе работать или нет. И на эти вопросы мы тоже ответим. А то, что Пан Ежи říká в тех верших, которые jsou před нами, je на наивысь důležité. И что говорит Иисус для нас в этом тексте, это очень важно. Se možná ptáte, proč, а та ответ je, protože покуда Пан Ежи установил Петра jako prvního папеже. И вы, возможно, спросите себя, почему это важно? Потому что если Иисус Христос установил Петра как первого папу, а поковать další papežové jsou následovníky apoštola Petra, если следующие папы, которые пришли после него, являются теми, кто следует после Петра, pokud je papež zástupcem, vikářem, náměstkem Krista na této zemi, если папа римский является каким-то наместником Иисуса Христа здесь на земле, pokud on je hlavou církve, jestli on je vlastně hlavou církve, pokud on je svatým otcem církve, jestli on je vlastně svatým otcem církve, pokud je pravdou, co hlásá římský katolicismus, jehož je
papež hlavou, jestli je pravdou to, co říká římský katolicismus, i jeho hlavou je papa římský. Například v paragrafu 936, kde se píše 936, pán učinil ze svatého Petra viditelný základ své církve. Jemu svěřil klíče. Římský biskup, nástupce svatého Petra, je hlavou zboru biskupů, zástupcem Krista a pastýřem celé církve zde na zemi. Například v 936. statě v katechizisa katolického napísano. Gospod zdělal svatého apostola Petra vidímým osnováním své církve. On vručil Petru klíče od něj. Епископ Римской церкви, преемник святого Петра, есть глава коллегии собора епископов, наместник Христов и пастырь всей церкви на всей земле. Покажите правду то, что се пише под римским бискупом в параграфу 882, что римский бискуп за своего уряду Христова наместника и пастыря целой церкви ма тотиш на церкви полную, наивысшую и всеобъемную правомочь, а е оправданный всегда свободно уплатнивать. Takže dalše tam napísané, jestli pravda je to, že papa římský, episkop římský, příjemník svatého Petra je vidímým začátkem, osnováním jedinstva episkopov i množstva věrných, protože именно papa římský má na církví sílu i důležitost náměstníka Krista. Pokud je pravdou to, co je napsáno v paragrafu 100, že úkol autenticky vykládat Boží slovo byl svěřen pouze učitelskému úřadu církve, papeži a biskupům, kteří jsou s ním spojeni? Protože jestli pravda je to, co napsáno v 100. paragrafě, že obязанность podlinně tolkovat slovo Boží je věřena jednomu tylko učitelstvu církve, papě i episkopům v obchodě s ním. A pokud je pravdou ještě poslední odkaz, to, co je napsáno v paragrafu 891, že tato neomylnost přísluší římskému biskupovi, hlavně biskupského, hlavě biskupského sboru z jeho úřadu, když s konečnou platností vyhlašuje nauku o víře a mravech jako nejvyšší pastýř a učitel všech věřících křesťanů, které své bratry utvořuje ve víře. Или если есть правда и то, что написано в 891 параграфе, этой безошибочностью обладает в силу своей миссии римский первосвященник, глава коллегии епископов, когда он, как верховный пастырь и учитель всех верующих, которому поручено утверждать в вере своих братьев, окончательным решением провозглашает положение, учение о вере и нравственности. Пока все эти вещи есть правдой, потому что Пан Иисус в нашем тексте установил Петра как первого папежа, если все эти вещи правда, потому что Господь Иисус установил нам как первого папу Петра. Так потом вы все, кто здесь днешнего рана сидите и не есть под римским бискупом, имеете один засадный проблем. То каждый из нас, который мы здесь сидим, и мы не находимся под этим римским епископом, у нас есть одна большая проблема. Сте прокляты. Мы прокляты. Protože to, co bylo řečeno na Tridentském koncilu a znova opakováno na dalších koncilech a nikdy nebylo odvoláno, platí do dnešního dne. Protože to, co bylo přijato na Tridentském soboru i na druhých soborách a koncilích, nebylo odzvěno. V Tridentském koncilu, kánon 9, jestliže kdokoliv říká, že hříšník je ospravedlněn pouhou vírou, což předpokládám jste vy všichni, kteří jste se zde dnešního rána sešli a věříte tomu, co říká Boží slovo, jestliže kdokoliv říká, že hříšník je ospravedlněn pouhou vírou v tom smyslu, že nic dalšího není požadováno ke spolupráci, aby se získala ospravedlňující milost, a že není žádný způsob, že není žádným způsobem třeba, aby byl nakloněn aktivitou své vůle, ať je proklet. Jak napísáno v Tridentském soboru v 9. kanoně, že jestli kdo-to верит в то, что он оправдан только лишь верой, и что он считает, что своими делами, своими поступками он никак не может наклонить к себе Господа, то пусть будет проклят. 24. канон, если кто-либо говорит, что принята справедливость не заховывана и возвышена перед Богом нашими добрыми скутки, но что эти скутки являются пухим овоцем и знамением принятого справедливения, но не здоровьем, который справедливение звечует, ать е проклят. Также в 24-м каноне написано, что если кто-то говорит, что его поступки, его дела не добавляют к его спасению, а являются всего лишь плодом его спасения, что они никаким образом не могут приблизить его к Богу, тоже пусть будет проклят. А небо в 30-м каноне, если же кто-либо říká, что poté, co byla obdržena ospravedlňující milost, je každému kajícímu se hříšníku odpuštěna vina a dluh věčného trestu je vymazán v tom smyslu, že nezůstává žádný dluh časného trestu ani na tomto světě, ani potom v očistci,
předtím, než se otevře vstup do nebeského království, ať je proklet. Takže v 30. kanoně je napísáno, že jestli kdo-to считает, že tolko věrou v Ježíše Krista jemu může být stěrt jeho věčný dolg ještě před tím, jak on vejde v věčné carstvo zde na zemi, ili v perečistilišem, to takže půjď bude proklet. Znamená, je římský biskup viditelným základem církve? To je římský biskup является верховным верховной главой церкви. Je náměstkem Krista, je zástupcem Krista na zemi. Он является наместником Христа здесь на земле. То есть отаски, є скалою, на которой Пан Ісус вибудує свою церкву. Это вопрос и всё. Он является той скалой, на которой Христос построит свою церковь. А сте ви всі останні прокляті, protože nejste ve správné církvi. И вы все остальные являетесь ли вы проклятыми, потому что вы не находитесь в их церкви. Jste vy všichni ostatní prokletí, protože se spoléháte na to, co Boží slovo neotřesitelně říká, že naše spasení je pouze a jedině z milosti, pouze a jedině skrze víru a pouze a jedině v Pánu Ježíši Kristu. Являетесь ли вы прокляты только потому, что вы верите тому, чему написано в Писании, что спасение оно только по милости, только через веру и только в Иисусе Христе? A pokud prokletí nejste, a jestli vy mě prokletí, jsou lidé, kteří jsou lapeni v římském katolicismu našimi bratřími a sestrami. Являются ли люди, которые находятся в римском католицизме нашими братьями и сестрами? A nebo jsou misijním polem, které potřebuje slyšet pravé evangelium Pána Ježíše Krista? Или они находятся на миссийном поле для нас, которое и они должны слышать от нас Евангелие Иисуса Христа? Víte, i v dnešní době v evangelikálních církvích panuje veliké nedorozumění, panuje veliký zmatek v tom, jestli máme římské katolíky evangelizovat, anebo jestli s nimi můžeme stát na jednom pódiu a předstírat, že patříme stejnému Kristu. Знаете, сегодня, в сегодняшнее время в евангеликальных кругах, в евангеликальных церквях есть много путаницы по этому поводу. Некоторые считают, что нам нужно католиков евангелизировать, а некоторые считают, что мы можем стоять с ними на одной сцене и как бы прославлять одного Бога. А všichni se snaží dostat na ten nejmenší možný společný, na tu nejmenší možnou společnou věc, kde se můžeme všichni sjednotit. Ježíš je Pán, a proto všichni patříme Pánu Ježíši. И многие пытаются как можно уменьшить то место, где мы, которое достаточно для того, чтобы мы могли быть вместе. И для многих достаточно того, что мы вместе можем сказать, что Иисус Господь, и поэтому мы все как бы на одной лодке. Ale já doufám, že už jenom v těch několika málo příkladech jsme viděli, že římský katolicismus hlásá jiné evangelium než evangelium Božího slova. No i na těch malých příkladech, které my teď přivedli, my vidím, že římský katolicism on provozglašuje druhé evangelie, ne to, které je napsáno v Biblii, v slově Božím. A my se chceme podívat do našeho textu a podívat se na to, co k tomu říká Boží slovo. My chceme posmrdit náš text, posmrdit, co o tom mluví Boží slovo. A ten text, který jsme četli, je Ježíšovou reakcí na něco, co řekl apoštol Petr před několika málo momenty v Božím slově. I v tom textu my vidíme reakci Ježíše na to, co řekl Petr pár stichů do toho. Vy si určitě pamatujete, že v 15. verši se Pán Ježíš zeptal svých učedníků, za koho mne pokládáte vy? Jestli vy pamatujete správně, to v 15. stichu Ježíš zeptal jich svých učedníků, za koho vy mě počítáte? A Petr v 16. verši odpověděl, ty jsi Mesiáš, ty jsi syn živého Boha. A Petr v 16. stichu odpověděl, že ty Kristus, ty syn živého Boha. A Pán Ježíš Petrovi řekl, blahoslavený jsi, Šimone, protože ti to nezjevilo tělo a krev, ale můj otec, který je v nebesích. I Jisus mu řekl, blažen ty, Simon, syn Ione, protože to bylo odkryto tobě ne lidmi, no mojím nebesným otcem. Tuhle tu věc nemáš sám ze sebe, tu ti zjevil Bůh, který je v nebesích. Tu věc ty nepoučil sám od sebe, tu věc ti dal Gospod. A je to právě to Petrovo vyznání, které je úvodem do dnešního textu. To je zpovědání Petra, které je vlastně vvodem v náš dnešní text. A ta první věc, na kterou bych se s vámi rád podíval, je, co nám tento text říká o tom, co nebo kdo je základem církve. I první vopros dla nás na osnovaně toho texta, kdo ili što je vlastně osnovaním církve. Protože Pán Ježíš říká v 18. verši, a já ti pravím, že ty jsi Petr a na té skále vybuduj svou církev. Protože Jisus říká v 18. stichu, já govorím tebe, ty Petr, i na té skále já postroju moju církev. A opět je to právě tento text, který hrál ústřední roli v průběhu staletí pro sformování papežského úřadu. Opět, že ten text na protěžení staletí hrál ogromnou roli v formování papstva.
A my rozumíme tomu, proč, že je to Petr, který je skalou a Pán Ježíš vyboruje svou církev na Petrovi a proto Petr je tím základem církve. I my vidíme, proč, protože Jisus říká, ty Petr, ty je ta skala, já postavím na tebe svou církev. Příští týden uvidíme, že Pán Ježíš vzal klíče od království nebes a předal je Petrovi a to přeci Petr, který odemyká a zamyká království nebes, samozřejmě, že on je prvním papežem. I další mu vidím, že Jisus dal klíče od Cárstva nebesného Petru i teď Petr řeší, kdo vejde do Cárstva nebesné, kdo ne, vše jasné. A po vzkříšení Pána Ježíše Krista, komu Pán Ježíš svěřil tu zodpovědnost toho, aby pásel jeho ovce? Nebyl to Petr? Pasme ovce, pasme stádo, pasme ovce. I posle svého vzkříšení Jisus govoril именно Петру, on k němu podošel, několik raz govoril mu, že by on pas jeho ovec, pas jeho stáda. Víte, všechny tyto věci by byly pravdivé, kdyby to bylo to, co ten text říká, ale toto není, co ten text říká, který je před námi. I všechny věci mohly by být pravdou, jestli by ten text govoril o nich, no na ten text o nich negovorí. Tenhle ten text neříká, že Pán Ježíš vybuduje svou církev na Petrovi nebo na jakémkoliv jiném člověku. Ten text negovorí o tom, že Jisus Kristus postrojí svou církev na Petře nebo na jakomto druhém člověku. A zkuste to rozmýšlet, jak pošetilé by bylo pro Pána Ježíše Krista se pokusit vybudovat svou církev na omylném hříšném člověku. I padumajte nad tím podrobně, jak hlupo by bylo, jestli by Jisus pýtal se postrojit svou církev na jakomto jednom člověku. Pán Ježíš ví, jak slabými jsme, Pán Ježíš ví, jak nedokonalí jsme, Pán Ježíš ví, jak hříšnými jsme. Jisus zná, nakolik my neideální, nakolik my hříchovní. Jaký úspěch by něco takového mělo, kdyby se Ježíš rozhodl po svém odchodu budovat církev na nějaké osobě? Jaký úspěch by to mělo, jestli by Jisus po svého odchodu rozhodl postavit svou církev na jednom člověku? Já vám řeknu, jaký by to mělo úspěch. Mělo by to naprosto nulový úspěch. Bylo by to jedna velká katastrofa. Já řeknu vám, jaký by to mělo úspěch. To byl by velký provál. Pokud by byl základem církve člověk, potom by lidé velice rychle začali usilovat o moc a nadvládu. Není to tak? Jestli by lídrem církve, hlavou církve byl člověk, to lidi by velmi rychle chtěli vzít moc v své ruky. Já jsem Petr, na mě je založená církev, mě poslouchejte. Já Petr, na mě je snovaná církev, mě slušejte. Lidé by rychle začali zneužívat a vydělávat na upřímně věřících, kteří je následují, není to tak? Lidé by velmi rychle začali zarabatovat na těch iskrenně věřících, které sledují za nimi. My jsme ti, kteří říkáme, jak se dostane do nebe a to, jak se dostanete do nebe, je, že musíte dávat penízky do kasičky. My řešíme, kdo popadne v nebe, a kdo ne, proto my vám říkáme, že vy dávali peníze v kasu. Pokud by církev byla založená na člověku, člověk, který je hříšný, by velice rychle začal vyvyšovat sebe a začal snižovat Krista. Není to tak? Jestli by církev byla založena na člověku, to člověk, který je hříšným, by velmi rychle přestal vzdávat slavu Bohu i pýtal se vyzvýšit sebe v očích lidí. Mně se budete klanět, já jsem základem církve, já jsem náměstkem Krista. Mně pokláňajte se, já hlava církve, já náměstník Krista. Můj prsten budete líbat, přede mnou budete ležet na podlaze. Můj prsten budete celovat, přede mnou budete ležet na polu. Mně budete oslovovat jeho svatosti. Mě budete proslavovat, moju svatost. A přesně to vidíme v průběhu staletí v římském katolicismu. Именно эти вещи мы видим на протяжении столетий в римском католицизме. Který dal na této pasáži vzrůstu řadu papežství. Который dal rostu papstvu na основании этого текста. A toto kázání není proti římským katolíkům. A ta propověď není proti římských katolíkům. Ale pokud milujeme římské katolíky, tak chceme, aby slyšeli pravé evangelium Pána Ježíše Krista. No, jestli my lubíme římských katolíkům, to my musíme jim říct pravdu. Toto kázání je proti systému, který se nazývá církví a není církví. Ta propověď, ona proti systému, která nazývá se církví, no není církev. Toto kázání je proti systému, který říká lidem, že je dovede do věčného ráje, a přitom je vede do věčného zahubení. Это проповедь о системе, которая называется церковью, которая говорит людям, что она доведет их в вечный отдых, но она ведет их в ад. А снар, можно и в тенто ден много римских католиков премышли о том, что с ними будет, когда се дивай на мертвое тело Бенедикта 16-го. И возможно, сегодня многие католики думают о себе, что будет с ними после смерти, когда смотрят на тело Бенедикта 16-го. Можно премышли о том, если то, что римско-католическая церковь учит, є праве, если все эти вещи, которые мусит выполнить, є доведут до вечного království. Возможно, сейчас размышляют над тем, правда ли есть то, что учит римский католицизм, если эти вещи действительно их приведут в Божье царство.
A bratře a sestry, to, co potřebujete vědět, je, že Pán Ježíš v tomto verši neříká, že vybuduje svou církev na osobě Petra, ale na vyznání, které Petr dal. Drazí bratři a sestry, chci, abyste pochopili, že v tom textu nehovorí se, že Jisus postroje svou církev na osobnosti Petra, no on postroje svou církev na vyznání Petra. Hralo by se říci, že to, co Pán Ježíš zde dělá, když říká, ty jsi Petra, na té skále vybuduj svou církev, že je to jakási hříčka se slovy. И можно сказать, что это такая игра слов, когда Иисус говорит, что ты Петр, и на этой скале я построю церковь. Потому что если бы вы посмотрели до греческого текста, так Петр бы был переложен как Петрос, а скала, о которой Пан Иисус говорит, бы была переложена, или в том původном языке, Петра. И если, потому что если бы вы посмотрели на исходный текст, на греческий текст, то слово Петр бы там было как Петрос, а скала бы была как Петра. А та хрижка со словами бы была, что Пан Иисус говорит, хеле, Petře, ty seš Petr, ty jsi malý kámen, ty jsi samostatně stojící kámen, ale na té skále, na té pevné souvislé vrstvě, já vybuduji svou církev. Ještě jinými slovy, Jisus govorí, ty Petr, ty kámen, ty ten malinký kamíšek, který prostě kde-to leží, no na té skale, na tom sloje kamnej, já postroju svou církev. A to, že Petr není tím, na kom Ježíš vybuduje svou církev, je ještě markantněji vidět v řecké gramatice na jedné další věci. I to, že Petr není tou skalou, jasně vidno i z řecké gramatiky. V řečtině byste viděli, že Pán Ježíš říká, ty jsi Petr a na té skále vybuduj svou církev. V gréčském jazyce my by jasně viděli, že to je napísané, že ty jsi Petr a na toj skale já postroju církev. A tím, jak to Pán Ježíš říká, ty jsi Petr a na té skále vybuduj svou církev, nám ukazuje, že mluví o dvou odlišných věcech. I tím, že Jisus ispoluzuje dva ráza ty i na toj, nám pokazuje, že on govorí o dvou různých věcích. V řecké gramatice je velice jasné, že Pán Ježíš neříká, ty jsi Petr a na tobě vybuduj svou církev. V gréčské gramatice je očím poňatná, že Jisus neговорí, že ty jsi Petr i na tebe já postroju církev. A kdyby Pán Ježíš chtěl, aby všem bylo jasné, že Petr je skalou, na které bude vybudovaná církev, tak by použil jiné slovo a Petra by přesně určil. Если бы Иисус хотел сказать всем, чтобы им было понятно, что Петр есть той скалой, то он бы использовал другие слова. Ale tím, že říká, ty jsi Petr a na té skále nám velice jasně ukazuje, že ta skála je něčím jiným než Petr. Но то, что он говорит, что ты есть Петр, а на той скале я построю, нам показывает, что та скала это что-то другое. A ve skutečnosti to slovo tauté, to slovo, které je tam řečeno jako té skále, to slovo tauté, tam má jeden jediný důvod. И то слово, это слово тауте, это слово на той, той, там есть по одной простой причине. Грамматически и синтетически, тот единственный довод про толе одно малое слово, чтобы было здуразнено, что данной скалой есть нечто иное, чем Петр. Единственная причина, почему это слово вообще в том предложении есть, это чтобы дать читателю понять, что Петр не есть той скалой. A tou skálou, o které Pán Ježíš mluví, je Petrovo vyznání o Ježíši samotném, ne Petr jako osoba. A tou skálou, o které Jisus govorí, je vlastně i zpovědání Petra, ani Petr sám. Je to vyznání, které jsme viděli v 16. verši. Ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Je to zpovědání, které jsme viděli v 16. stichě, že ty Kristus, syn živého Boha. A středem tohoto vyznání není nikdo jiný než Pán Ježíš Kristus. A centrem toho zpovědání není nikdo druhý, kromě Jisusa Krista. Ale nejenom Ježíš, ale všechno, co je s Ježíšem spojené, jeho identita a jeho učení. Ne tylko Kristus, no i vše, co s ním svázané, jeho identičnost, jeho učení. A my bychom něco podobného viděli v Matoušovi 7. kapitole 24. verši, kde Pán Ježíš dává podobenství o moudrém muži, který stavěl svůj dům na skále. Что-то подобное мы могли бы видеть в Матфея 7 главе 24 стихе, когда Иисус говорит притчу о мудром человеке, который строит свой дом на скале. Каждый, кто слышит это ма слово о чине, будет тогда подобен мужу прозиравому, который поставил свой дом на скале. Того, кто слушает мои слова и исполняет их, можно сравнить с мудрым человеком, построившим свой дом на скале. Ta skála, na které je Ježíšova církev budována, je Ježíš sám, je jeho identita, je jeho učení a jeho učení, které dostáváme také skrze, nebo které jsme dostali skrze apoštoly. Ta skála, na které Boží církev stojí, je Jisusem Kristem i všem, co s ním svázané, jeho identičnost a učení. A drazí v Kristu, tohle, jak to viděli církevní otcové dávno předtím, než někdo začal spekulovat o tom, že by bylo fajn mít nějakého papeže. O mnoha staletí později. Drazí druzí, imena aby tam i učili otci církvy, ještě sotni let do toho, jak kdo-to zadumal se nad tím, že možná bylo by vysti papstvo. Na základě toho dnešního verše my vidíme, že Petr není prvním papežem a Pán Ježíš Petra neurčil jako prvního papeže. Na stavání toho textu my vidíme, že Petr nejevlaje se prvním papej, Jisus jeho neustanovil. A to je zřejmé i z dalších míst písmu. Je to poňatné i z druhých míst písaně.
A možná se vám budou tyto věci hodit, a možná i vy budete někdy mluvit s římskými katolíky, možná i vy se budete snažit evangelizovat a možná i ve vašich rozhovorech přijde na rozhovor ohledně papežství. Возможно, и вы в своих разговорах, когда вы будете общаться с римскими католиками, когда вы будете им говорить Евангелие, и вам эти вещи помогут. То, что Петр не первым папежем, есть зримое, hned ve verši 22. То, что Петр не является папой, понятно сразу уже в 22 стихе. Где читаем, что Петр реагировал на то, что Пан Ježíš svým učedníkům právě řekl o tom, že musí jít do Jeruzaléma, o tom, že bude trpět, o tom, že bude ukřižován a že bude třetího dne vzkříšen. То, что Петр реагирует на то, что Иисус им потом сказал, что ему нужно идти в Иерусалим, ему нужно умереть, ему нужно встать из мертвых. А святый отец Петр пришел за Паном Ježíšem a v 22. verši říká: Бог тебя храни, пане, то се ти určitě nestane. И святой епископ Петр приходит и говорит: да помилуй тебя Бог, пусть не случится с тобой этого. Наместник Христа приходит за Христом и напомина его. Наместник Христа приходит за Христом и ругает его. Říká mu: Ježíši, jsi mimo. И говорит: Иисус, ты вообще, ты о чем думаешь? О чем ты говоришь, что пойдешь до Иерусалима и замрешь? Тогда это не есть, как все вещи мои. О чем ты говоришь? Куда ты пойдешь? Где ты будешь умирать? Нет, такого не будет. А Пан Ježíš mu říká: Máš pravdu, svatý otče. А Иисус ему говорит: Да, святой отец, ты прав. Máš pravdu, můj vikář, já jsem zapomněl. Děkuji ti za tvé napravení. Ty prav, můj naměstník, já rád, že ty napravil mě. Jak jsem se mínil, ještě, že tě mám. Jak já šibal se, já, хорошо, že ty u mě jak je jest. Dobré, že jsem si vybral právě tebe, proto abych na tobě postavil mou církev. Хорошо, že vybral именно тебя, чтобы на тебе построить свою церковь. Věděl jsem, že mezi námi dvěma je jeden neomylný, ale zapomněl jsem na to, že jsi to ty. Я знал, что между нами двумя есть кто-то, кто не может делать ошибки. Но я забыл, что это ты. Это то, что читаем в 23 верши. Это именно то, что мы читаем в 22 стихе. Иди оре мне, сатане. Нет, дальше мы читаем. Иди от меня, прочь от меня, сатана. Пан Ježíš си доволил říci своему наместнику: Иди оре мне, сатане. Иисус позволяет сказать своему приемленнику, чтобы он шел от него и называет его сатаной. Си ми каменем уразу, потому что не маешь на мысли вещи Божьи, а вещи людские. Ты мне камень преткновения, потому что рассуждаешь по-человечески, не понимаешь того, что хочет Бог. Jenom пару годин, можно пару дней потом, что его Пан Ježíš установил как základ церкви? Всего лишь пару часов, может быть, после того, как Иисус его поставил как главу церкви. Петр уж не имеет мышления Божьего, але имеет мышление людское, а идет ему о его славу, не о славу Христа. У Петра Петр уже перестал думать о вещах Бога, и ему хочется только славы человеческой. Je za mnou, satane, jdi ode mne, satane, to není úplně způsob, jak mluvit s jeho svatostí, že? Jdi od mě, satana, je to není způsob, jakým možná mluvit se svatým člověkem. Když budete pokračovat v Matoušově evangeliu, dostanete se do 18. kapitoly a hned v prvním verši se učedníci ptají Ježíše, kdo je tady v království nebes nejvyšší? Если мы пойдем дальше в Евангелии от Матфея, в 18 главе, сразу в первом стихе мы читаем, как ученики спрашивают Иисуса, кто важнее всех в небесном царстве? Proč se ptají в 18 капитоле в первом верши, где в Království небес найвищий, když Пан Ježíš před малой хвилей установил Петра, jako своего наместника, jako того найвищего в Království небесном? Странно как-то, почему они спрашивают, кто важнее всех в Царстве небесном, когда Иисус буквально недавно установил Петра как главу церкви? А та ответь есть, потому что в первых несколько столетиях никто не внимал Петра как папеже, небо как základ церкви. И ответ в том, что в первых столетиях церкви никто не воспринимал Петра как главу церкви. Это учение, которое си začala římskokatolická církev nebo římský katolicismus usurpovat až později. Je to učení, které římský katolicism začal rozvíjet později. A všimněte si na Ježíšovu odpověď v 18. kapitole 4. verši. Kdo se tedy pokoří jako toto dítě, ten bude největší v království nebes. I smatrite na odpověď Ježíše v 18. kapitole 4. stichě. Поэтому кто смирит себя и станет таким, как этот ребенок, тот и самый великий в небесном царстве. Pán Ježíš kolem sebe má své učedníky, Pán Ježíš vedle sebe má Petra. A Pán Ježíš kolem sebe má spoustu dětí a lidé se ho ptají na to, kdo je v království nebes největším. Vokruh Petra jsou jeho učeníky, mnoho různých lidí i děti, i lidi sprašují jeho učeníky, vás sprašují, kdo v království nebes tam samý vážný. A Pán Ježíš nepřichází za Petrem a říká, to je on. Vy jste zapomněli, co jsem vám řekl v 16. kapitole, můj náměstek. A Jisus nepřichází k Petru a říká, vy zabili, co já hovoril, vot on. Ne, Pán Ježíš volá jedno z těch nejmenších dětí, které tam jsou a říká,
ten, kdo se pokoří jako toto malé dítě, ten, kdo bude totálně naprosto závislý na Bohu jako toto malé dítě, ten bude největším království nebes. No, Jisus přizývá k sebe rybonka malinkova a govorí, toto smirit sebe, tak jak ten rybonok, toto bude závislý od svých rodičů, tak jak ten rybonok, toto bude samým velikým carstvím. A je nutné podotknout, že papežové nemají zrovna dobrý záznam o tom, že by se v historii kořili jako malé děti. Je nám nutno říct, že u pap římských v historii net mnoho, my nevidím jejich smíření jako malé děti. Tam, kde papež, tam, kde pán Ježíš raději přijel na oslíku, tam, kde se pán Ježíš narodil do chudoby jeslí. Tam, kde Gospod Jisus Hristos přišel na oslě, rodil se v bědnosti. Tam papežové rádi chodí zdobení zlatem a jezdí na majestátních hřebcích. Tam papy jeho naměstníky jezdí na velkých na žeribcích i žijí v velkých domech. Takže není Petr prvním papežem je zřejmé taky z listu Galackým 2. kapitoly 14. verše. To, že Petr není является первым папой, takže понятно из послания Галатам 2. главы 14. Víte, co se odehrálo v Galackým ve 2. kapitole? Знаете, что произошло в Галатам во второй главе? Svatý otec byl pokrytcem. Святой отец был лицемером. A apoštol Pavel napomíná Petra za jeho pokrytectví. Apostol Pavel on rugaje Petra za jeho licemíry. Petr, když byl s jednou skupinou lidí, tak se choval jedním způsobem, a když potom přišla druhá skupina lidí, tak otočil a choval se úplně jiným způsobem. Petr, když byl s jednou skupinou lidí, on vyvolal sebe jedním obrazem, potom přišla druhá skupina lidí, a on poměnil své chování plnosti. Potom přichází apoštol Pavel a říká, když jsem však uviděl, že nejdou rovně podle pravdy evangelia, řekl jsem Kéfovi přede všemi, jestliže ty, ač jsi žid, žiješ pohansky a ne židovsky, jak to, že nutíš pohany, aby žili jako židé? I takda my čítajeme, že Павел говорит, когда я увидел, что они поступают не в согласии с истинной радостной вести, я сказал Кифе в присутствии всех, ты иудей, но живешь как язычник, а не как иудей. А то таска е? Зачем ты заставляешь жить язычников по иудейским традициям? А то таска, если бы наоборот, папеж не мог быть тем первым, который живет подле правды Евангелия. И для нас вопрос, не должен ли быть Папа Римский тот первый, который живет по правде Евангелия? Та таска, как е можно, что Павел си доволует напомнить toho primárního apoštola, svatého otce, jeho svatost, zástupce Krista na zemi, apoštola Petra. Jak si by vlastně Pavel mohl pozvolit, jakýmto obrazem uličit tu hlavu církve, toho prvního z apostolů? A ten důvod je, protože Petr nebyl prvním papežem. I odpověď prost, Petr nebyl prvním papej. Petr byl hříšným člověkem, který tu a tam potřeboval stejné napomenutí jako já nebo vy. On byl prostý hříšný člověk, jak vy i já. A tak Ježíš ani Pavel nevnímali Petra jako vikáře Krista. И Петр, Павел и Петр сам не воспринимали Петра как наместника Христа. А если подиваете до Петровых эпиштол, так увидите, что ани Петр се не внимал яко наместник Христа. И если мы посмотрим в послание Петра, то мы увидим, что Петр сам не воспринимал себя. В первом Петрове, в первом верши, се назива полгим апостолом, не неким с высшей позиции. В первом послании Петра, в первом стихе, мы читаем, что он называется просто апостолом Иисуса Христа. В 1 Петрове, 5 капитоле, в первом верши се означает за старшего между старшими, а не берет на себя некое высадное место. И потом в 5 главе, в первом стихе, он называет себя старейшиной из других старейшин и не берет на себя никакого другого титула. Навіть в 2 капитоле, 6 верши, нам сам Петр říká, кто є оною скалою, на которой Пан Ježíš будує свою церковь. И к тому же во второй главе, в шестом стихе, сам Петр говорит нам, кто есть той скалой, на которой строится церковь. Петр říká, proto стоит в письму, хле, кладу на Сион камен угельный, выволенный, взацный, кто в ней верит, истинно не будет загадан, а я вам гарантую, что Петр не говорил о себе. И мы читаем в шестом стихе, что ведь в Писании говорится, вот я кладу на Сионе избранный и драгоценный краеугольный камень, верующий в него никогда не будет постыжен. И я вам говорю, вы можете быть уверены, что Петр здесь не говорит о себе. Апостол Павел тото подтверждает в первом листу Коринфянам в 3 капитуле 11 верши. Апостол Павел это подтверждает в первом послании Коринфянам в 3 главе 11 стихе. Где он говорит, что только один, единственный základ, а тем есть сам Пан Иисус Христос. Где он говорит, что нет другого фундамента, кроме Иисуса Христа. Neboť nikdo nemůže položit jiný základ, нежели ten, který je již položen, a tím je Ježíš Kristus. Никто не может заложить другой фундамент, кроме того, который уже заложен, и этот фундамент Иисус Христос. Pán Ježíš neustanovil
Petra jako skálu, na které zbuduje svou církev. Gospod Jezus neustanovil Petra jak skalu, na které postroje církev. Tou skálou je pouze a jedině Pán Ježíš sám. Tej skalou je tylko sám Jezus Kristus. Je to vyznání o něm, je to jeho učení, které je skalou. Tej spovědání o něm, to učení o něm je vrajec toj skalou. A my samozřejmě víme, že v listu Efeským 2. kapitole 20. verši se píše, že jste byli vybudováni na základě apoštolů a proroků, kde je úhelným kamenem sám Kristus Ježíš. Je v poslání Efesianova 2. hlavě 20. stichu my známe, co je napsáno: vy vzdignuté na основании, kterým je apostoly i proroky, i jeho krajúgolný kámen Jezus Kristus. My si uvědomujeme, že určitým způsobem apoštolové, všichni apoštolové, nejenom Petr, byli součástí toho základu. I my pojmeme překrásně, že apostoly, vši apostoly, nie tylko Piotr, je částí toho fundamentu. Ale to, co je důležité, je, že se nejednalo o ně jako o lidi, ale o učení, které jim bylo svěřeno Pánem Ježíšem Kristem. No, to je vážné. Oni jsou fundamentem ne jak lidi, no i fundamentem je jejich učení, které jim dal Jesus Christos. To je ten jediný způsob, jakým jsou součástí základu. Je to jediný obraz, kterým oni jsou částí toho fundamentu. A to stejné vidíme i ve Starém zákoně. I to, že samé my vidíme i v Větchém zavětě. Starý zákon nám znovu a znovu ukazuje, že tou jedinou skalou spasení je sám Bůh, trojediný Bůh, Bůh Otec, Bůh Syn a Bůh Duch Svatý. Větchý zavět nám pokazuje mnoho raz, že toj skalou spasení je tylko Bůh, Syn, Otec, Duch Svatý. Jedna z těch pasáží, která nám to ukazuje, je Žalm 18, 3. verš. Hospodin je má skála, má tvrz, můj vysvoboditel. Můj Bůh je má skála, v něm hledám útočiště, je můj štít a rok mé záchrany, můj nedobytný hrad. My čítáme v Psalmě 17, 3. stichu, že Gospod skala moja, tvrdyně moja, můj izbavitel, Gospod Bůh můj, skala moja. V něm je ještě přibývající. On můj štít i rok mého spasení, moje krepost. V Starém zákoně nenajdete nic o Petrovi jako o skále. V Větchém zavěti nenajdete nic o Petrovi jako o skále. V Starém zákoně nenajdete nic o tom, že byste se měli ubíhat k vikářovi Krista nebo k matce Krista. V Větchém zavěti my nenajdeme nic, co nám pomůže běžet k komuto naměstníku Krista nebo k matce Krista. To jediné, co najdete ve Starém zákoně, je, že znovu a znovu máte utíkat ke skále, kterou je sám Bůh. И в Ветхом Завете мы видим снова и снова, что мы должны бежать к скале, которая есть сам Бог. Izajáš 28. kapitola 16. verš. Proto toto praví panovník Hospodin: hle, já kladu jako základ na Sion kámen, vyzkoušený kámen, drahocený, uhelný základ, pevně založený. Kdo věří, nebude spěchat. Jak my čítáme v Isaji 28. hlavě v 16. stichu: поэтому так говорит Владыка Господь. Вот, я кладу на Сионе камень, испытанный камень, драгоценный краеугольный камень, в надежное основание, верующий да не устрашится. Zajisté Izajáš neprorokoval o Petrovi a zajisté naplnění těchto proroctví není v Petrovi. I my můžeme být uvěřeni, že Isaia není proroctví o Petře. Pokud Pán Ježíš ustanovil Petra jako papeže, tak je potom zajímavé, že písmo nedává žádné verše, ve kterých bychom viděli, jak má papež fungovat. Takže jestli Jisus ustanovil Petra jak papu, to je velmi странно, že my nevidíme v Biblii ani jednoho stiha, který by nám говорil, jak takový papa должен funkcionovat. Že Pán Ježíš ustanovil církev? Gospod Jisus ustanovil církev. Pán Ježíš řekl: vy jste ovce, následujte své pastýře. On řekl: vy ovce, sledujte se svým pastýřem. Vzal kazatele a pastýře, řekl jim: vy jste pastýři, tady jak se máte starat o své ovce. Vzal propovědníka a pastýře, řekl: vy pastýři, tak vot způsob, jakým vy zabotíte o své církvi. Ale pokud Pán Ježíš ustanovil něco tak zásadního, něco tak důležitého, jako je svůj zástupce na zemi, kterým je římský velekněz, římský pontif, římský papež, proč potom nikde v písmu nečteme o tom, jak tento papež má fungovat, jak má pracovat, co jsou jeho zodpovědnosti? No, jestli Jisus sám ustanovil svého naměstníka zde takovou vážnou pozici, jak samý první hlava církve, no nedal nám ni jednoho stiha, ni jednoho místa, jakým obrazem takový člověk должен funkcionovat. Proč to jediné, co v písmu vidíme, je, jak mají fungovat starší, jak mají fungovat diákoni, kteří vedou církev? Proč jediné, co my vidíme v písmu, je to, jak должны funkcionovat старейшины и диаконы, как они должны вести церковь? Proč tam nečteme nic o kardinálech, žádném magisteriu nebo papeži? Proč my tam nečítáme nic o kardinálech, o magisteriu, o papě? A ta odpověď je prostá, protože tyto věci jsou lidským výmyslem, ne božím. Je to velmi prost. Protože tyto věci jsou vydumkou člověka, ne Boha. Ta odpověď je prostá, protože tyto věci nejsou důsledkem toho, že Pán Ježíš sformoval svou církev, ale důsledkem toho, že člověk ji zdeformoval.
эти вещи являются, не являются последствием того, что, что Иисус создал свою церковь, но является последствием того, что человек сдеформировал то, что Иисус создал. А то, почему мы вдячны за реформаторы, jako byl Wycliffe, jako byl Hus, jako byl Luther, jako byl Calvin, jako byli mnozí další, kteří na základě Božího slova se snažili církev zreformovat, navrátit ji zpět k tomu, jaký Kristus sformoval. Proto my очень благодарны реформаторам, таким как Wycliffe, Hus, Лютер, Кальвин, которые на основании Божьего слова пытались вернуть церковь, реформировать ее обратно к ее основанию. Pokud je Petr prvním papežem, proč o něm už od skutku 15. kapitoly více neslyšíme? Proč, jestli Petr je prvním papou, my o něm od 15. hlavy Dějání apostolů nic neslyšíme? Proč je naprostá většina novozákonních epištol psaná Pavlem, a ne Petrem, pokud je to Petr, který je náměstkem Krista? Proč většinstvo Nového zavěta napísané apostolem Pavlem, a ne Petrem, který je vlastně zasnovaním církve? Proč slyšíme znovu a znovu o Pavlovi, když je to Petr, který je pastýřem církve? Proč my znovu i znovu slyšíme o Pavli, jestli Petr je vlastně zasnovaním? A ta odpověď je, protože Petr není pastýřem církve. Je odpověď prostá. Потому что Петр не является пастырем церкви. Пастырем церкви є Пан Ісус Христос. Пастырем церкви является Господь Иисус Христос. А то яким способом пасе свою церковь є скрзе своє слово, которое дал скрзе Петра, которое дал скрзе Павла, которое дал скрзе Матуша, которое дал скрзе Лукаша, а Якуба, а дальше. И тот способ, как он пасет свою церковь, это через свое слово, которое он дал через Павла, через Петра, через Якова, через Матфея и других писателей. Але тут є той найдулежитейший довод, проч... Петр není prvním papežem. Ну вот самая важная причина, почему Петр не является первым папой. Tady je ten nejdůležitější důvod, proč Pán Ježíš ani v Matoušovi 16. kapitole, ani v Matoušovi, ani nikde jinde v celém písmu neustanovil papežství. Вот причина, почему Иисус не установил ни в 16 главе Матфея, нигде в другом месте в Писании папу. A ten důvod je, protože Pán Ježíš by nikdy neustanovil nic, co by ho okrádalo o jeho slávu. И причина в том, что Иисус Христос бы никогда не установил ничего, чтобы воровало, чтобы крало у него славу. А уряд папежа с целым папежством и с целым римским католицизмом окрада Христа у его славы. И папство с всем римским католицизмом, оно пытается своровать, пытается украсть у Господа, у Иисуса Христа его славу. Это сам Бог, который říká, že svou славу jinému nedá. Izajáš 42:8. Já jsem Hospodin, to je mé jméno, a svou slávu jinému nedám, ani svou chválu modlám. И мы читаем в Исаии 42 главе 8 стихе, что «Я Господь, таково мое имя, я не отдам славы моей другому и хвалы моей идолам». Дорогие в Христу, папеж окрада Пана Бога о его славу, když на себе бере титул наместок Христа. И, дорогие во Христе, я вам хочу сказать, что Папа берет на себя, пытается взять на себя славу Христа, когда использует титул наместника Христа. Видите, что знамена, что есть наместком Христа? Знаете, что означает, что вы наместник Христа? Это то стейное в политике, это то стейное в некой великой фирме, когда там есть наместка. Это тоже то же самое в политике или в большой фирме, когда есть какой-то наместник. Наместник является заступцем. Наместник является заместителем. Ježíš je v nebi, ale vy jste jeho zástupcem zde na zemi. Jisus v nebi a vy zaměstitel zde. Kdo je tím jediným zástupcem Pána Ježíše Krista na této zemi? Kdo je vlastně tím jediným zaměstitelem Jisusa Krista? Ta odpověď je Duch Svatý, ne papež. A to je prostě Duch Svatý. To ne, a papež krade Bohu slávu, když na sebe bere titul, který náleží pouze Duchu Svatému. I papa bere na sebe tu slávu, když bere na sebe titul toho, co přináleží jen Bohu. Okrádá Boha o jeho slávu, když se nechává nazývat svatým otcem. On pokouší se zabrat u Boha slávu, když nazývá sebe svatým otcem. Okrádá Pána Ježíše Krista o jeho slávu, když se nechává nazývat nejvyšším knězem. On zabírá slávu Ježíše Krista, když nazývá sebe samým velikým svěšeníkem. Okrádá Boha o jeho slávu, když nechává lidi, aby před ním klekali, aby se mu klaněli, aby ho líbali na nohou, na rukách a na jeho prstenu. On zabírá tu Boha slávu, když pozvolá lidem, aby oni mu klaněli, aby oni celovali jeho nohy, ruky, jeho prsteň. Jaká byla reakce apoštola Petra ve Skutcích 3. kapitole, když se k něčemu podobnému možná schylovalo? Jaká byla reakce apostola Petra v Dějání v 3. hlavě, když něco podobné začalo происходit? Pamatujete, ve Skutcích ve 3. kapitole Petr uzdravil chromého? Pamatujete, v Dějání v 3. hlavě Petr on iscelil chromého? A lidé se seběhli, šli k němu a byli v údivu a chtěli ho možná oslavovat? I lidé přiběžali k němu, oni byli velmi udivlení, chtěli jak to proslavit. Já jsem náměstek Krista. Da, já náměstník Krista. Ano. Mm-hmm.
Můžete se mě klanit, můžete mě oslavovat. Můžete, klanitě se, proslavějte. Petr říká, muži izraelští, proč nad tím žasnete a proč tak upřeně hledíte na nás? Jako bychom vlastní mocí nebo zbožností působili, že on chodí a okamžitě převádí pozornost na samotného Boha. Bůh Abrahamův, Bůh Izákův a Bůh Jákobův, Bůh našich otců, oslavil svého služebníka Ježíše. To jsou skutky 3. kapitola 12. až 13. verš. My čítáme Dějiny v 3. hlavě v 12. stichě, že když Petr uviděl to, on obrnul se k národu a říká: Izraelitěni, почему вас это так удивляет? Почему вы смотрите на нас так, будто мы своими силами или благочестием сделали, что этот человек ходит? И видите, он сразу обращает внимание на Бога. В 13 стихе. Бог Авраама, Исаака и Иакова, Бог наших отцов, послал своего слугу Иисуса Христа, которого вы предали. Папеж окрада Бога о его славу, když установує další prostředníky mezi Богом a людьми, jako například Марии. Папа Римский также забирает славу у Иисуса, когда делает, создает новых посредников между Богом и человеком, как, например, Марию. Мария, которая за нас ородует. Мария, которая за нас ходатайствует. Мария, которая за нас примлува. Мария, которая стоит у Бога и ходатайствует за нас. О, Мария, Матко Божий, примлувайся за нас. Мария, Мать Божья, ходатайствует за нас. V 1. Timoteovi 2. kapitole 5. verši Pán Bůh řekl, že je pouze jeden Bůh a jeden je také prostředník mezi Bohem a lidmi, člověk Kristus Ježíš. V 1. poslání Timoteovi v 5. stichě napísáno, že Bůh jedin i posredník mezi Bohem i člověkem. Je ten člověk Jesus Kristus. Ten jediný, který stojí mezi hříšnými lidmi a svatým Bohem je Boho člověk Ježíš Kristus. Tot jedinstvený, kdo stojí před svatým, mezi svatým Bogem i člověkem, to je tot Boha člověk Ježíš Kristus. Ne jeho matka, ne jeho mať, ne jeho apoštole, ne apostole, ne svatí, ne svatý, ale pouze on. No tolka on. A kdokoliv vede lidi za kýmkoliv jiným než za Ježíšem Kristem, aby byl jejich prostředníkem mezi nimi a Bohem, краде Богу славу. И кто угодно, кто ведет людей к тому, чтобы они узнали, что между ним и Богом есть другой посредник, он ведет их в погибель. Папа шокрада Бога о его славу, когда учит людей, что се мають молить к земжелим святым. Также папа забирает славу Иисуса, когда он учит, чтобы люди молились к умершим святым. Потому что тот единый, к кому се маме молить, є сам Бог. Потому что только к Богу мы должны молиться. I tak, když nastoupil do svého úřadu papež František, tak i mnoho lidí v našich evangelikálních kruzích bylo nadšených. Znáte, když nový papa římský poslední stal ve hlavě církve, mnoho lidí i z evangelikálních kruhů byli velmi rádi. Protože on je tak pokorný. Protože on je velmi smířený. Ale jedna z prvních věcí, kterou prohlásil na Petrském náměstí, je: jdeme se modlit k Panně Marii. Но самую первую вещь, которую он сказал, когда стоял на этой площади Петра в Ватикане, что давайте молиться к Марии. И покорные люди окрадают Бога о его славу. Эти смиренные люди, они забирают у Бога его славу. А папежове окрадают Бога о его славу, když přichází с отпуски, které si lidé mohou koupit, nebo které si mohou zasloužit a skrze ně si rádo by smazat část svého trestu. И также Папа Римский забирает у Бога его славу, когда позволяет людям покупать индульгенции тем, что они заплатят деньги за то, что получат какое-то прощение. Как то окрада Бога его славу, потому что Бог уж не тем единым, кто смазывает наш грех. Это забирает у Бога славу тем, что Бог уже не есть тем единственным, кто забирает и стирает наш грех. Мы с вами перед несколькими летами были в Риме. Мы несколько лет назад были в Риме. В Риме костел, который вибурован колем сходу, которым се říká Ласкала Санта. В Риме есть костел, который построен возле таких ступенек. Jsou to schody, které jsou údajně dovezeny z Jeruzaléma, jsou to údajně schody, na kterých Pilát soudil Pána Ježíše Krista. Ta ступеньки, которые по легенде привезли из Иерусалима, на этих ступеньках судил Пилат Иисуса. A do dnešních dní můžete na těch schodech vylézat po kolenou. A dole na těch schodech je nápis, že pokud vylezete po kolenou, pokud se budete modlit určité modlitby, dostanete odpustky a vysvobodíte buď sebe nebo své blízké, nebo jim ukrojíte část očistce. To je do dnešního dne vnizu na těch stupeňkách napísáno, že jestli vy vylezete po těch stupeňkách po koleních a skážete определенную modlitbu, to pomůže vám nebo vašim blížním, které umřeli. Chudáci lidé lezou po kolenou a strkají eura, a strkají různé mince do škvrn v těch schodech.
И бедные люди, они лезут по этим поколениям, по этим ступенькам, засовывают монеты, евро в дырки в этих ступеньках. А на základе фальшивого учения Римско-католической церкви и папежства си мысли, что помогают некому. И на основании фальшивого учения римского католицизма они думают, что они помогают кому-то. Бог є окраден на його славу. Богу они забирают славу. Lidé, kteří si mysleli, že se dostávají do nebe, jsou na cestě do pekla. A lidi, kteří думают, что идут к Богу в небо, они находятся на пути в ад. A papež okrádá Boha jeho slávu, když trůní nad systémem, který rozděluje lidem Boží milost na základě jejich skutků. И папа он забирает славу Бога тем, что он царствует над системой, которая забирает у людей Божью милость. Víte, jak funguje Boží milost? Знаете, как работает Божья милость? Boží milost funguje tím způsobem, že Pán Bůh ji dává ve své plnosti okamžitě hříšníkům. Božia milosť pracuje způsobem, že Bůh ji dává сразу v plnosti hříšníkům. Je to jako kdybyste nad sebou měli nebe, které je plné milosti. Это если бы у вас было над вами небо, которое полное милости. А Пан Ježíš в одну наносекунду его открыл, и вся милость на вас вылила. Так как будто бы Иисус его открыл, и вся милость излилась. На всех тех, кто чинили покаяние и уверовали в Пана Иисуса Христа как Пана и Спасителя. На всех тех, которые верили в Евангелие и вложили свою надежду в Иисуса Христа. Вся милость окамжите на вас. Вся милость полностью на вас. Все ваши грехи отпущены. Все грехи прощены. Все ваши неправости смазаны. Все преступления стерты. Христова справедливость припочтена вам. Праведность Христа добавлена вам. Jste svatými, jste čistými, jste v jeho rodině. I vy svatý, vy čistý, vy v jeho rodině. A potom přijde papež, který okrádá Boha jeho slávu, že na tyto nebeské dveře dá kohoutek. I potom přichodí papa římský i na ty nebeské dveře dá kraník. A nejenom jeden kohoutek, ale 7 kohoutků. Ne tylko jeden kraník, a 7. Svátosti. Svátosti. Svátost křtu. Svátost křesení. Svátost eucharistie. Svátosti v Kristi. Svátost běžmování. Святость принятия в церковь. Святость помазания. Святость помазания. Манчерстве, княжестве. Святость священства. Святость брака. Мы вам будем по частях ту Божью милость капать. Мы вам будем Божью милость понемножку капать. Можно одного дня вам накапе достаток милости, чтобы вы это звладли до Божьего Кралевства. И возможно в один день у вас будет достаточно милости накапанной, чтобы вы добрались в Божье Царство. А целый живот вы мусите снажить. Но всю жизнь вы должны пытаться. Целый живот нам мусите отрочить. Всю жизнь вы должны быть в рабстве у нас. Целый живот мусите ходить на наши богослужбы, на наши Евхаристы. Вы должны ходить на наши богослужения и на наши Евхаристы. А целый живот вы мусите снажить, а делать, а платить. И всю жизнь вы должны стараться, пытаться и платить. А мы вам за ормену трошку накапаем. А мы вам понемножку накапаем. То каким способом папежство окрада Бога его славу? То, каким образом папство забирает славу Бога. Дорогие, в Кресту то есть несколько důvodů, proč реформаторы называли папежский úřad úřadem антихриста. И, дорогие друзья, эти доводы не только они являются причиной, почему многие реформаторы называли папу антихристом. А proč неодно называли самого папежа антихристом? И почему и как папство, и папу они называли антихристом? Martin Luther, papežství je královstvím skutečného antikrista. Papež se vyvýšil nad Krista a nedovoluje lidem, aby byli Kristem zachráněni. Martin Luther говорил, что папство это царство настоящего антихриста. Папа возвысил себя над Христом и не позволяет людям через Христа быть спасенными. А тато правда о папеже платила в době Лютера а платит и днес. Это правда о папстве, правда. Была во время Лютера и правда она является и сейчас. Protože на папежстві ani на římském католицизму se nic nezměnilo, a jestli se tam něco změnilo, tak je to jenom k horšímu. Потому что на папстве на римском католицизме ничего с тех пор не изменилось, но может а даже если изменилось, то к худшему. Baptistické vyznání víry z roku 1689. Pán Ježíš Kristus je hlavou své církve. Římský papež je člověk bez zákonnosti, syn záhuby. Je antikristem, který vyvyšuje v církvi sebe místo Krista. Баптистическое вызнание, исповедание веры говорит о том, что Господь Иисус Христос является головой своей церкви. А Папа Римский – это человек беззакония, осужденный на погибель. Он антихрист, который возвышает себя в церкви вместо Христа. Вестминстерское вызнание веры называет папежем антихристом стейне. Вестминстерское исповедание веры также называет Папу Римского антихристом. Ян Кальвин на základе 2 Тессалоникийцам 2 капитоли, která mluví о антихристу, tento текст také vztáhl na papeže a na papežství. Кальвин также на основании второго послания Фессалоникийцам второй главы эти слова, что это муж беззакония и антихрист, он это приписывал папе.
Spurgeon to vyjádřil následovně. Papežství je zcela v rozporu s Kristovým evangeliem a je tedy antikristem. A je povinností každého křesťana, aby se proti tomu modlil. Spurgeon takže govoril, že papstvo nachodíce v polnom nesoglasí s evangeliem Krista i tím samým je antikristem. Obязаností každého křesťanina proti této malice. Proč nazývali papeže antikristem? Proč oni nazývali papu římského antikristem? Ne nutně kvůli tomu, že papež byl tím posledním antikristem. My rozumíme tomu, že do světa vyšlo mnoho antikristů a nevíme, kdo bude tím finálním antikristem. Ne proto, že oni ho считали tím finálním antikristem, my známe, že v mír vyšlo mnoho antikristů. Ale ten důvod, proč ho nazývali antikristem, je, protože zosobňoval všechno, co písmo nazývá antikristem. No to příčina, proč oni ho nazývali tak, je to proto, že on obládal sebe všem, co v písání nazývají antikristem. Papež není s Kristem, papež neučí to, co učil Kristus, a proto je proti Kristu, proto je antikristem. Papa on není za Kristem, on učí to, co neučil Kristus, proto on proti Krista. A tak skálou, na které Pán Ježíš bude svou církev, není papež, ale je sám Ježíš a Ježíšovo učení. I tak skalou, o které govorí Jisus, je sám Jisus a jeho učení. Pravotní církev se neklaněla apoštolům, nevyvyšovala je k uctívání, ale setrvávala v jejich učení. Prvá církev, ona neklaněla se apostolům, ona prostě byla v jejich učení. To je to, co vidíme ve Skutcích 2:42, vytrvale zůstávali v učení apoštolů. Je to to, co my vidíme v Dějeních 2:42, že oni tvrdě drželi učení apoštolů. A to je ta skála, na které Pán Ježíš staví svou církev. Je to ta skála, na které Jisus staví svou církev. Je to pravda jeho slova 66 knih starého a nového zákona. Je to pravda jeho slova 66 knih Větchova i Nového zavěta. Papež není náměstkem Krista. Pavel nejvíce náměstníkem Krista. Papež je náměstkem Satana. Papa je náměstníkem Satany. Papež není Kristovým vikářem. Papa nejvíce zaměstitelem Krista. Papež je antikristem. Papa je antikristem. Není skálou, na které Ježíš buduje svou církev. On nejvíce skalou, na které Jisus stroje svou církev. Ale je živlem, který tuto skálu narušuje. On je tím, kdo narušuje tuto skálu. Není Božím přítelem. On je Boží druh. Je Božím nepřítelem. On Boží vrak. A nevede upřímné věřící do věčného odpočinutí, ale do věčného zahynutí. On nevede věřících věčný oddech s Bohem, no vede jich věčné odloučení od Boha. To je skutečnost, kterou nám Boží slovo říká o papežství. Je to to, co nám říká Boží slovo o papstvě. A naše naděje není v člověku, naše naděje je v Pánu Ježíši Kristu. Naše naděje není v člověku, ale v Gospodě Ježíši Kristu. A každý jeden člověk, který se sklonil před Pánem Ježíšem Kristem. I každý člověk, který sklonil se před Ježíšem Kristem. Každý jeden člověk, který se spoléhá na skutky Ježíše Krista a pouze jedině na jeho skutky, na jeho zástupné dílo. Každý, kdo naděje se na díla Ježíše Krista i tolka na díla jeho svěšeného, jeho světova díla. Je člověkem, který je okamžitě zachráněný. Tot, kdo, ten člověk srazu mnohavěna spasen. Člověk, který věří, že záchrana je pouze a jedině z milosti, není prokletým. Člověk, který věří, že spasení ano tolka po milosti, on není proklet. Nebo je prokletým římskokatolickou církví, ale já vám garantuji, že není prokletý Bohem. No, ili druhými slovami, proklet římskokatolické církve, no já vám mohu říct, že on není proklet Bohem. Je požehnaný Bohem. On blagoslovený Bohem. Je zachráněný Bohem. On spasen Bohem. Má jistotu, že dobrý pastýř ho dovede až do samého konce. Mimo ještě věřené, že jeho dobrý pastýř dovede ho do konce. Má jistotu, že bude zachráněn, protože nezávisí, nezáleží na tom, co on vykoná, ale záleží na tom, co Ježíš vykonal na jeho místě. On věří, že on bude spasen ne proto, že to on zdělá, to proto, že Jisus to zdělá v místě něho. A drazí v Kristu, toto je zpráva, kterou potřebují slyšet naši římskokatoličtí přátelé. Drazí druzia, to sообщение, ta informace должны слышать и наши римскокатоличские друзья. Смыслом тогда kázání není se vysmát římským katolíkům? Смыслом этой проповеди не есть посмеяться. Смыслом тогда kázání není se povyšovat nad římské katolíky a dělat za sebe nějaké VIP duchovní lidi? Smyslem ne je vzvýšit sebe nad katolikami a zdělat sebe jakýchto VIP. Smyslem tohle kázání je oslavit Krista? No, smyslem té propovědi proslavit Krista. Ukázat vám, jak jedinečnou výsadu máte, že i někteří z vás jste byli vykoupeni z římského katolicismu a mohli jste poznat pravdu, kterou je Kristus? To pak zatím vám privilegiu toho, že, protože mnohí z vás takže ani byli přizvaný Bohem z římského katolicismu. A smyslem tohoto kázání není, abyste se povyšovali na římské katolíky, ale láskyplně je evangelizovali. Smyslem je, aby vy vzvyšali sebe nad katolikami.
Vy jste jim ukázali tu naději, která je v Pánu Ježíši Kristu. Aby pokazali jim tu naději, která je v Jisusu Kristu. Aby jste jim ukázali tu naději, která je v osobním vztahu s Bohem skrze Pána Ježíše Krista. Aby pokazali jim naději, která u nich může být v lidských vztazích s Bohem skrze Jisusa Krista. Smyslem tohle kázání je, aby si možná Pán Bůh použil vás tomu, že zachrání další z římského katolicismu. Smyslem té propovědi je možná to, že Gospod spolzuje i vás, aby spasti kohoto z římského katolicismu. Že se oslaví na jejich životech. I že Gospod proslaví sebe čili že už nebudou chodit na svatá místa. Že oni už nebudou chodit na svaté místa. Že se nebudou modlit růžence. Nebudou modlit se jakýto rituální modlitby. Že nebudou skládat svou naději v tom, že musí jít někam na spověď. Nebudou vzlagat svou naději v tom, že oni půjdou kudy-to ispovědovat se. Ale že jejich naděje bude jedině v Pánu Ježíši Kristu a tím pádem to bude pouze Bůh, který dostane veškerou slávu. No jejich naděje bude tolko v Jisuse Kristě i proto tolko Jisus, Bůh, получí всю славу. Já jsem měl ještě v plánu s vámi projít druhý bod, nepřemožitelnost církve. Já chtěl jsem ještě projít druhý punkt, nepobědimost církve. Já myslím, že je dobrý čas na to, abychom zakončili zde a nepřemožitelnost církve si necháme na příští týden. No, už je vrémě, proto my akončím zde a prodlužovat budeme v sledující raz. Pane Bože, jak jsme ti vděčnými za Pána Ježíše Krista. Gospod Bůh, my ti je blagodárny za Jisusa Krista. Děkujeme ti za to, že On je naším nejvyšším veleknězem. Spasíba za to, že On je naším prvosvěšeníkem. Hospodine, chválíme tě za to, že s jeho zástupnou obětí na kříži kněžství, tak jak jsme ho znali ze starého zákona, pominulo. Děkujeme za to, že za jeho zaměstitelné žertvy na kristě to svěšeníčstvo, jak my ho známe z Větchova zvěta, ono ušlo. Děkujeme za Pána Ježíše Krista, který je dokonalým baránkem Božím. Děkujeme za Jisusa Krista, který je ideálním angcem Božím. Bože, děkujeme ti za Pána Ježíše Krista, který je tím jediným prostředníkem mezi námi a tebou. Děkujeme ti za Jisusa Krista, který je jediným posredníkem mezi námi a tebou. Děkujeme ti, Bože, za Pána Ježíše Krista, který nás dokonale vykoupil z našich hříchů. Děkujeme ti za Jisusa Krista, který nás ideálně iskupil od našich hříchů. Děkujeme, že naše spasení není závislé na nás, ale je naprosto dokonale závislé na něm. Děkujeme za to, že naše spasení, ono nezávisí od nás, no na plnosti ideálně závisí od něho. Bože, jak tě chválíme za to, že jsi neudělal jenom 90% toho, co bylo potřeba pro naše spasení a 10% teď musíme nějakým způsobem dodělat my. Spasíba za to, že ty nezdělal všeho lež 90% našeho spasení a ostatní 10% musíme dodělat my. Bože, jak jsme ti vděčnými za to, že jsi nezaložil svou církev na omylných, hříšných lidech. Spasíba, Gospodě, za to, že ty neosnoval svou církev na ošibajících se lidech. Jak krátce trvalo Petrovi, aby přešel od toho, kdy byl požehnaný, k tomu, aby byl nazván satanem. Jaké krátké vrijeme prošlo od toho, jak Petr byl nazván blagoslověným, do toho, jak on byl nazván satanoj. Jak krátkou dobu bylo potřeba k tomu, aby Petr, který byl s Kristem, který viděl Krista, který viděl Kristovy zázraky, který žil 3 roky s Kristem, aby ho 3x zapřel v tu noc, kdy Ježíš byl zrazen. Jaké krátké vrijeme nutno bylo Petru, aby on živěl s Jisusem 3 roky, viděl jeho čudesa a trhl se od něho 3x. Bože, jak jsme vděčnými za to, že jsi nezaložil svou církev na omylných a hříšných lidech, ale na svém neomylném a svatém slovu. Děkujeme za to, že jsi neosnoval svou církev na ošibajících se grichovných lidech, no ty osnoval na svém slově. Bože, prosíme tě, aby jsi nám dal větší hlad po tvém slovu. Prosím, aby jsi nám dal hlad po tvém slovu. Aby to mohla být tvá pravda, která proměňuje naši mysl. Aby to byla tvoje pravda, která mění naše mysli. Že prosíme tě, aby si nás na svém slovu také sjednotil. Takže prosím, aby nás objedinil na svém slově. A prosíme tě, aby si nás posílil v tom být věrnými evangelisty tvého slova. Daj nám sílu být věrnými evangelistami tvého slova. Bože, ty vidíš naše rodiny. Ty vidíš naše sémy. Vidíš naše přátelé a rodiny, kteří jsou nevěřícími. Ty vidíš naše druzí, našich nevěrujících blízkých. Kteří možná jsou v nějakém New Age nebo v nějakém východním náboženství. Které mohou být v různých religiích, v New Age nebo v jakomto vastočné religii. Nebo kteří jsou v římském katolicismu. Nebo kteří nachodí se v římském katolicismu. Bože, prosím tě o to, aby si nás posilnil v tom jim zvěstovat evangelium. Prosím, aby ty dal nám sílu vzvěšat jim evangelie. A prosím tě o to, aby si učinil to, co můžeš učinit pouze ty, a to je, aby si je znovu zrodil. A prosím, aby ty zdělal to, co můžeš dělat tylko ty, radí jich svyše. Za to se modlíme ve jménu Pána Ježíše Krista. Modlím se ve jménu Jisusa Krista. Amen. Amen.